jedničce a budu si brát dvě kávy s mlékem za 45 korun. Ale to já nevím, to nevím jako, no. To bude právě... Já jenom vím, že u toho bavoráka jsem si koupil všechno jako mimo BMW. Ano. Protože to jejich bylo hezký, dobrý. Ale drahý. Ale čeká dražší. No. Jo, to... Ano. Na skanou. Na skle.